máš úlovek a potíry. Sice je mražená, ale to je super. Je. Negrony jsme nepili, jestli si myslíte, že je to hnusný, tak... My nevíme. Skočit, už to asi pětkrát spadlo, nedá. Takže chceme vyzkoušet Negrony. Asi jsme jako jediný, co to ještě neochutnali, takže se zařadíme k vám do party. A Mařenka je tady někde vzadu. Budeme mít pizzu a krokety. A ty majonéz. My to ale nesníme dneska. Sníme, to zvládne. Ty vám dáme. Holky šikovný. Takže jdeme. Ještě musíme do kotberek, to je tak... Pořád mám na prdeli dešník a vůbec mě to nevadí, aspoň ho nenosím. Já ho mám zase tady a stahuje mě to strašně kalhoty a Baruška ho má tady. A že si se dívaj. No co? Jo. Oni se vidí, že mají takový kalhoty, jak já. Jo. Kdybychom měli ze zapisu, tak už ho máme sežranou. Jenže, by jsme to neměli toto. Slogan. By jsme neměli toto. A já jsem... Já jsem župlňka do Karužiny, takže super mokrá, super. A toto bychom neměli. Taky bychom měli velice hladovou Mařenku, které by jenom jedna pizza nestačila. A by mě snědla. A potom bychom měli ještě příčkovou z Andyka. Andyček ne. Andyček, jo, ten je tak hezky vypasený, že by to byl dobrý. My mu ale dáváme dobře najíst a pravidelně a dobrou stravu. No, to ty se vždycky až zapomeneš mu dát. To není pravda. Neměla jsem mu dát. Ale já nevím. Měla. Neměla. Měla v opětí. Vždycky jsi mu dávala v opětí předtím. Ale teď už je změna. A tak až přijdem, ven, tak můžeme. Ne, až přijdem, tak budeme dělat pizzu. Když pršelo, tak nemohla jít ven, chudáček by zmokl. Ona se vymlouvá. To není pravda, teď jsi měla. Měla jsi mu dát.